Ahoj, já vás vítám u nového videa na kanále Světčípek a dneska tu máme zhodnocení predikcí čtvrtého kola a predikcí čtvrtfinále mistrovství světa. Máme tu za sebou dalších 8 zápasů, před sebou 4, je Silvestr, pojďme se na to podívat. Dneska poprvé to vezmeme trošku z větší šířky, protože už těch zápasů je míň, tak zase to netrvá 3 minuty ta predikce, tak se na to pojďme podívat. Let's go. Tabulkově to můžete vidět tady. Uhodl jsem teda 6 zápasů, 2 jsem neuhodl. Zpětně se vracíme ještě k zápasu Josh Rock Alan Ritz, který jsem teda uhodl správně, byl to Josh Rock, který nakonec teda predikčně nepostoupil do čtvrtfinále, ale na to se podíváme blíže v detailu. Mám tedy 6 zápasů, dobře, 2 špatně, netrefil jsem akorát zápas Woodhouse Ratajsky a právě toho Josh Rocka s Justinem Hoodem. Pojďme se podívat na ty zápasy zvlášť, na jejich statistiky, něco si zhodnotíme, protože viděl jsem všechny, myslím si, že můžu i něco říct pro ty, co třeba zápas neviděli. Jdeme tak, jak je to teda tabulkově v mé tabulce. První zápas Luke Littler, Rob Cross, můžete vidět zde statistiky. Luke Littler zcela jednoznačně průměrově si poradil s Robem Crossem, nicméně vypadá to líp statisticky, než to bylo, protože Rob Cross úplně v klidu tady v tom 5. setu mohl srovnat, respektive tady v tom 3. setu mohl srovnat na 3-3. Nicméně nepovedlo se, nezavřel tadyhle, zejména když vedl 2-1, tak nezavřel na 3-1, bylo by to 3-3 na sety, bylo by to zajímavější. Statisticky Luke Littler neporazitelný, 17,80 je jakože docela vévar. Zavírání 42% není vlastně vůbec špatný, nakonec zavření 100 plus 1, 128 a na Legi 15-10, takže i na Legi jako vyhrál. 106,5 průměr říká svoje, to bylo pro Crosse hodně těžký. Každopádně Rob Cross velmi dobrý turnaj, jako řekl bych až skvělý turnaj, překvapivě, držel si konzistenci a i toho Littlera hodně potrápil. A každopádně Littler, když bylo potřeba, zabral, pak tam měl nějaký extempore s fanouškama, ale to už jste určitě četli. Jdem na další zápas. Naopak zápas Luka Woodhouse s Křištofem Ratajským statisticky nebyl tak zajímavý, průměry 91-96, oba pod 100. Woodhouse netrefil v zápase double na 9, mám pocit, že to bylo v druhém setu. Ve 3. setu to bylo. Tadyhle netrefil double na 9 a od té doby jako kdyby zmizel z toho pódia. Byl úplně takový ztracený. Sice pak ještě jeden set vyhrál 3-1, ale potom už to bylo v podání Ratajského přesvědčivý. Woodhouse mě krapátko zklamal, neudržel si ten standard, který předváděl to mistrovství, nicméně i pro Woodyho, i pro Ratajského vlastně celkově, když to vezmeme, velmi dobrý turnaj a Ratajský vlastně jde dál, půjde sice na Luka Littlera, ale jde dál, pro něj velmi dobrý turnaj. Zavření 110 nejvyšší pro Woodhouse, zavírání horší, Ratajský zcela zaslouženě postup dál. No a zápas Ryan Searle, James Harrell, zcela jednoznačný, už můžete vidět jenom podle statistik, všechno na straně, v principu kromě 180, všechno na straně Ryana Searla. James Harrell, skvělý turnaj, musíme takhle zatleskat, ale Ryan Searle byl nezastavitelný, asi v tomhle případě pro Jamese Harrella neřešitelný a Ryan Searle ještě nestratil set na mistrovství světa. Má soupeře, kterýho by teoreticky v tom čtvrtfinále mohl porazit, ale na to se pojďme podívat dál. Tady moc není co říct, prostě jednoznačně. James Harrell měl dost pokusů na double, ale nezavíral, takže tak, jdeme na další zápas. Dalším zápasem Jerry Clayton, Andras Harrison. Andras Harrison bojoval o kartu, měl tam náběh na 9, kterou číslo 150 se pokusil zavírat středama, což se mu nepovedlo, hned prvním trefil 25. Andras Harrison to tak hraje, velmi zajímavý chlapík, velmi dobrý mistrovství. Naopak Johnny postoupil, ano, 4-2, nicméně už jenom podle těch statistik vlastně to nebyl úplně jeho zápas a bude mít co dělat, aby si s Ryanem Searlem poradil,
protože Ryan Searle je docela ve formě a má velmi, velmi zajímavý i náhozy, i zavíračky, takže bude to velmi zajímavý. Johnny tam zavřel 160, Andra 149, velký náhozy, velký zavíračky, ale ten zápas jakoby ve finále nebyl prostě až tak dobrý na sledování. Poslední večerní zápas včerejšího dne byl Luke Humphries, Kevin Dodds. Já jsem čekal, s čím se Kevin vytasí, protože když zaskoruje a bude trošku zavírat, tak měl dělat Lukeovi problém. A když to řeknu tak z polovičatě, tak zhruba set a půl to tak bylo, protože první set vyhrál, když se podíváme na statistiky, s průměrem 111, v druhém setu už bohužel 90, 93, 81, 80. Bohužel se Kevin Dodds ztratil, Luke Humphries potvrdil nějakou svoji třídu, udržel si nějaký svůj standard, průměr 103 jako všeříkající jen v úvozovkách jenom s 880, tak průměr 103 je skvělej. Co k tomu říct pro Kevina Doddse, taky skvělý turnaj, 8. finále je velmi dobrý výsledek. Luke Humphries jde dál, není to taková ta lehkost, jaká ho zdobila před dvouma rokama, kdy vyhrál mistrovství světa, ale jde dál a to je pro něj velmi, velmi důležitý z hlediska obhajování prize money. Ve čtvrtfinále se potká s Janem Van Venem, který absolutně zdecimoval Charlieho Membiho. Charlie Memby taky uhrál jeden set jako nedržitel Tourcard, nedržitel Tourcard, tak 8. finále je bombový výsledek, bombový. Tady bohužel už jako nešlo nic pro Charlieho Membiho, Jan Van Ven ho přeskoroval, nakonec i přezavíral. Co k tomu dodat, prostě zcela zaslouženě pro Jana Van Vena a jsem na to zvědavý, na to čtvrtfinále s Humphriesem, protože Humphries vypadá, že je načnutelný a když na něj Van Ven nastoupí, tak si myslím, že je to k poražení. Předposlední zápas mnohanásobných mistrů světa, MVGho trojnásobný, Gary Anderson dvojnásobný. Ten zápas vypadá velmi vyrovnaně, když se podíváte, podobně pokusu na double, podobný průměr, podobně 180, MVG sice víc náhozu 140 plus, Gary zase víc 100 plus, nicméně v těch klíčových fázích prostě MVG nezavřel a Gary ano. I když to vypadá na ty pokusy všelijak, tak Gary si je plýtval v moment, kdy to v úvozovkách bylo trošku jedno, MVG v moment, kdy to bylo důležitý. Dle očekávání mýho postoupil Gary Anderson. Vypadá to teda, výsledek vypadá jednoznačnější, než byla ta hra. Myslím si, že by tomu 4-2, možná i 4-3 slušelo víc, ale nedopadlo to. Gary Anderson postoupil zaslouženě a Gary Anderson si zahraje s překvapením a absolutní kometou tohohle mistrovství světa Justinem Hoodem, 168 cm vysoký typek, který je menší než Bull, tak absolutně zdecimoval Joshe Rocka. Prostě to jako nešlo nic prostě ani. Vidíte, že měl na 4 sety, na 12 doublů, 16 pokusů a to ještě měl první minutý pokus až při match darts. Měl 11 Justin Hood. Rock, když viděl, že Hood je na double, tak viděl, že je konec prostě. Josh Rock už od 3. setu už jenom pokyvoval a věděl, že s tím asi nic moc neudělá. To bylo jako velmi zajímavé vidět Joshe Rocka v pozici, on nebyl zlomený, nebo byl asi, ale vypadal jako, že vlastně si to, že je Hood tak dobrý, užívá. Průměr 101 nakonec nevypadá až tak bombasticky, jak vypadají ty statistiky. 10 180, 75% zavírání, 2 závěry 100+, ale Hood byl prostě těžký, nehratelný pro Joshe Rocka a Justin Hood kartu má, posunul se někam k 50. místu a já si myslím, že to bude oříšek i pro Garyho Andersona. Každopádně pojďme se podívat na predikce k čtvrtfinále, pak se podíváme na žebříček, možná něco si řekneme k Premier League, nějakým teoretickým možnostem a zhodnotíme si zatím nějaký zápasy. Jdem na to. Máme tu tedy už jenom 4 zápasy čtvrtfinále. Luke Littler a Tajsky tady si asi nemusíme nalhávat. Luke Littler byl poražený Robem Crossem, ale nevěřím, že u Ratajského by to mohlo vyjít.
Ryan Searle, Johnny Clayton, to je velmi zajímavá, respektive všechny ty 3 zbývající zápasy jsou velmi těžký na typování pro mě, protože je to velmi vyrovnaný a tam záleží, kdo se jak vyspí, kdo jak zaskoruje. Typuju Ryana Searla, těžko říct. Ryan Searle v případě nějakého finále se posune výrazně žebříčkem. V případě finále dokonce až teoreticky do Premier League. Ale uvidíme. Luke Humphries, Jan Van Ven, jelikož jsem u podcastu Čistý střed v 25 řekl, že vyhraje Jan Van Ven mistrovství světa, tak ho prostě musím dát místo Luka Humphriese. A Gary Anderson, Justin Hood, já si pojedu furt tu pohádku, že Justin Hood už skončí, ale s touhle hrou on klidně může dojít do finále. Pokud udrží ty dubly, udrží ten scoring, tak Justin Hood může bez problémů porazit Johnny Andersona, Garyho Andersona a může si v nějakým vesmíru poradit i s jedním z dvojice Luke Humphries, Jan Van Ven. Pokud by pak ve finále potkal Littlera, tak samozřejmě těžký, ale dokážete si to prostě představit borec někde z 80. místa, že by byl v finále mistrovství světa. To se sice stalo Luku Littlerovi, ten byl jako debutant ve finále mistrovství světa, ale o Littlerovi se vědělo, že je super talent. Justin Hood prostě 1,68 m, velký typek, který si chce otevřít čínskou restauraci, že by se dostal tak daleko. Já tomu nevěřím úplně, já na tak velký pohádky nejsem, takže dám Garyho Andersona, protože Gary hraje skvělý šipky zatím. A věřím mu, takže nechám to tak. Takže tohle jsou moje tipy na čtvrtfinále. Pojďme se ještě podívat na aktuální žebříček tabulky Order of Merit, kde si můžeme říct něco o potenciální Premier League. Zde můžete vidět aktuální podobu žebříčku PDC Order of Merit live, který zohledňuje aktuální výsledky na mistrovství světa. Můžete vidět, že Luke Littler je absolutně neohrozitelný, jediný kdyby vypadl a Humphries by to vyhrál, tak by skončil jako dvojka. Michael van Gerwen se bude možná i bát o pozici světové trojky, no vlastně ne, bude se bát, on jeden z nich tady postoupí, takže se může klidně stát, že Michael van Gerwen vypadne ze světové čtyřky, Premier League by ho ale minout podle mě neměla. Může vidět, že Ryan Searle stoupá žebříčkem, Gary Anderson, tady máme pořadí těch vypadnuvších, kde nikdo nechce do té Premier League, Bunting, Rock, Noppert, Wade, Price. Jediný rok zahrál dobře 4. kolo, to by mu teoreticky mohlo a mělo na Premier League stačit, asi si myslím. Dále tu máme Ratajsky, velký propady, Ross Smith, Dimitri Vandenberg, tady sice o 2 místa. Rob Cross vlastně spadl a to vypadlo ve 4. kole, zahrál skvělý turnaj, tak spadl až na pozici světové 20. Justina Hooda máme tady dole, plus 36 míst. Pojďme k té Premier League. Za mě Littler, Humphries, Gerwen, Clayton, Van Ven, v podstatě jistota, 5 míst. Myslím si, že tam bude i ten Josh Rock, i když včera překvapivě vypadl, tak Josh Rock by tam měl být 6 míst. A pak bude záležet na výsledcích. Může se úplně v klidu stát, tady tihleti už tam budou nehledě na výsledky, těch 6. Může se v klidu stát, že Ryan Searle dojde do finále a kdyby došel do finále, tak mojí matematikou je automaticky nejhůř světová čtyřka. Vlastně i trojka, protože on by finálem, pokud by ve finále nebyl někdo z těch dvou s ním, tak je automaticky před něma a je i před Michaelem van Gerwenem, takže automaticky Premier League. V případě semifinále asi ne, i když bylo by to obzvláštnění, byl by světová, kdyby postoupilo semifinále 568, byl by světová 7. Proč ne? Vlastně proč ne? Já bych rád viděl nový jména, nechci tam vidět bez urážky všem fanouškům, nechci tam vidět 14. Nathana Espinola, to už radši bych tam měl Gervina Price. V případě nějakého postupu do semifinále, samozřejmě do finále i Gary Anderson, ale Gary si myslím, že Premier League odmítne. Těžko říct. V případě postupu do finále by možná mohl být osloven Křištof Ratajský, spíš ne,
A musel by turnaj vyhrát. Jakmile turnaj vyhrajete, tak i Justin Hood by byl automaticky světová trojka. Takže i kdyby Justin Hood vyhrál mistrovství světa, tak nehledně na to, že mistrovství světa bude světová trojka a půjde do Premier League, což je na tomhle mistrovství světa velmi zvláštní, protože vlastně frajer, který byl do teďka 86. v žebříčku, bude světová trojka, když vyhraje mistrovství světa. Dřív by to stačilo někde na cca 10. místo. Mám pocit, že Littler, když byl ve finále, tak najednou skočil do 32. Teď by to bylo prostě světová trojka automatiše. Takže je to velmi, velmi zvláštní. Ale ono se to narovná. Za rok už se zase o tom nebude tolik mluvit, protože už to bude druhý mistrovství s milionem. Sice tam budou pořád skoky, ale už se ty prize money tak jako srovnají. Nicméně myslím si, že teda 8. Premier League bude Littler, Humphries, Herven, Clayton, Van Ven, Rock. Gervin Price a Ryan Searle třeba. Chtěl jsem Dannyho Nopperta, ale ne strašný mistrovství světa. On měl smůlu, že prostě je tam Hood. Kdyby tam nebyl Hood, tak Danny Noppert klidně je teďka někde tady v 8. finále, čtvrtfinále a nebylo by o čem. Byl by světová šestka, byl by v podstatě jasný na Premier League. Gervin Price vypadal taky ve druhém kole ještě k tomu relativně špatným výkonem. James Wade to samý. Bunting se propadá žebříčkem, ten neodehrál skoro nic. Letos mně přijde, že jako je to velmi těžký zvolit a já bych se ve finále nakonec ani nedivil, kdyby padlo prostě na toho Daytona Espinola. Já toho sice nejsem fanoušek, ale nedivil bych se vůbec ničemu. Tak jo, tohle by byla nějaká taková další zhodnocení predikcí 8. finále a predikcí čtvrtfinále s nějakým pokecem o Premier League. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte, když jste takhle viděli ten žebříček, kdo může, kdo nemůže, jak jsou ty pohyby, koho byste třeba v té Premier League viděli. Za mě těch prvních 5 míst, jak je na žebříčku Littler, Humphries, Herven, Clayton, Van Ven, je v podstatě jistých. Dejte mi vědět, kým byste to doplnili a proč. Díky vám za shlédnutí tohoto videa a já se vás budu brzo, vlastně ještě dneska, těšit u dalšího videa. Ahoj.